přátelé, já vám přečtu dva veršíky, které jsou podle hesel určeny na dnešní den. První z nich je z 5. Mojžíšovi 28. kapitoly. Hospodin ti otevře svou štědrou pokladnici nebesa, aby v pravý čas dal tvé zemi déšť a požehnal každé práci tvých rukou. My žijeme ve společnosti velice sekulární, kdy člověk se cítí náš současník suverénní, nezávislý od ničeho, je přesvědčen o tom, že vše v životě záleží od něho, od jeho vzdělání, jeho umění, sil a jak si život uloží. Dnes už slyšíme pojmy na každém kroku, příjem, zisk, a od toho se odvíjí vlastně lidský pohled na život. Pojem jako požehnání, boží dary vymizely z vědomí našeho člověka. Zapomněl počítat s tím, že může být nezávislý, že může být závislý od různých darů nebeského Otce. To pro něho už nic neříkám. Druhý verš podle hesel je vlastně výkladem toho prvního. Je to z 1. Petra, 2. kapitoly, 3. verš. Vždyť okusili, že Pán je dobrý. Jedná se tady o zkušenost. Z mládí pamatují píseň, sečí všechny dary, které Pán ti dal. A tak rozhlédni se kolem sebe. Popřemýšlej nad tím, co si můžeš koupit, co je výsledkem tvé práce, tvého úsilí, tvého intelektu a co vlastně ti Pán Bůh vložil do tvého života. Máte, milí přátelé, tu zkušenost? Rozlížíte se někdy kolem sebe a přemýšlíte o tom, co vám Pán Bůh dal, daroval, sečtí dary, které Pán ti dal. Když dostávám dary od Pana Boha, také chci z těch darů, které jsem obdržel, které jsem dostal, za které děkuji, jsem vděčný, rozdávat svým blízkým, svým blížním, lidem kolem mě. A já myslím, že v tom spočívá požehnání, obsah tohoto slova, radost toho, že mohu z toho, co jsem obdržel, dát svým blížním a v jejich situaci je vlastně podržet a naplnit štěstím. Děkujeme ti, Pane Bože, za všechny tvé dary a prosíme, aby náš život nebyl jenom něčím, co je postaveno na nás, na našich schopnostech, ale dej, abychom se dokázali pohlednout na tebe a přijímat z vděčnosti tvé požehnání, to, jak ty vstupuješ do našeho života. Amen.